Je to pro mě i pro celý tým obrovská podsta a hlavně tu bude obrovská atmosféra, protože tady budou domácí fanoušci. Znamená to pro mě hodně, je to hrdost nosit reprezentační dres. Byly těžké, jelikož jsem začínal v pozdějších letech, ale po pár měsících jsem si zvykl a zapadl jsem. Je to obrovská výzva, jelikož se to nenaskytne každý den. Naše cíle jsou jediné, a to pokusit se vyhrát celé mistrovství Evropy. Hrát co nejlepší baseball na co nejlepší úrovni. Světová série Little League v Pensylvánii.